teď se tady kupuje čivu a dnes se jdeme dát jenom bříško a bude tak vysvět trénink Warriors z prvního bloky a potom vyrážíme na dílek. A ještě předtím půjdeme na oběd do Jin Junky, kam jsem vstupovala, že vás vezmu. Takže jdeme makat, popat a nabrat síly na výlet, který nás čeká. Osvědčit bříško tady v kupečku a teďko razíme na takovej snídaně oběd, protože jsme dneska se trošku pospali asi do 9 hodin a před tréninkem jsme měli jenom protein a dneska jsme nešli teda na hotelovou snídaní, protože jsme právě chtěli do toho fitka vyrazit a teďko jdeme na obídek do Jin Junky Cafe. To je jeden z těch úžasných podniků, který vám tady chci ukázat a který tady navštěvujem. A je to něco takového podobného jako ten organik, mají tam taky všechno lokální a z kvalitních surovin a spoustu takových superfood věcí, ale je to právě lazen ještě do takového toho fitness stylu, takže dokonce vám i napíšou makra k jídlu, který si objednáte, když si o to vyžádáte, takže je to úplně zase úžasný, prostě něco neuvěřitelného, stejně jako ten organik. A je to takový malý příjemný podnik, no nicméně nebudu vám to všechno takhle popisovat, protože vás tam vezmu sebou a hlavně se těším, že se tam napapáme bříško, protože potřebujeme nabrat síly, jelikož dneska jdeme na velký výletík do městečka, je to městečko, viď? Ronda? Město, no, nebo taková oblast Ronda a tam budu taky natáčet, takže další krásy Španělska a Marbely uvidíte s náma. Tak teď jsme v San Pedro. To je vlastně tady oblast Marbely, taková čtvrť, kde právě je to Jin Junky Cafe. A už tam
mluvit tam. OK. You are kind, thank you. You're welcome. No problem. Would you like a drink? No, no, no. Okay. So a skin vitamina juice to start with? For me. Thank you. Okay. Would you like the rest to come now as well? Yeah. Okay. Summer, you know. Thank you. It looks amazing. Thank you. Nice. This one. Peanut butter. Thank you. Do you need steamed broccoli. Yeah, the steamed broccoli. And do you like any salt or pepper? Himalayan salt? Pepper maybe. Okay. Thank you. Takže co tady máme za krásu? Tohle je bílková omeleta se špenátem, s paprikou a s cibulkou. Thank you. Mě mi tady pan přines dušenou brokolici, tady mám arašidový máslo, toustík s avokádem, s lososem. Luky tady má zase superfood salát, tam je nějaká feta, avokádo, quinoa, goji. Mandle tam jsou navíc. Mandle a tu nějak obalený v chia semínka, vypadá to úplně božsky. A stejný toustíky jako já, jenom tam má vajíčko místo lososa. Takže tohle jsou naše potrénink výhody a už na tom těším, až se do toho pustit. Tak dobrou chuť, miláčku. Nejenom, že jsme si úplně královsky nacpali pupík, protože to jídlo bylo úplně nepopsatelně úžasný. Ale já jsem si všimla, že tam mají i vlastní hrnečky a trička, tak jsem se ptala, jestli se dají koupit. Asi to tam standardně teda neměli, ale pán byl hrozně ochotný, až se zajde zeptat. No a přinesl mi tady ten hrneček, který teda není nový, ale jakoby že ho to normálně používali a mohla jsem se koupit za 5 euro. A tričku jsem dostala úplně zadarmo, takže mám krásný suvenýr domů. A teďko už teda se spokojenýma pupíkama sedíme v autě a vyrážíme na výletí do té Rondy. Parkingu v automatu mají zero nápoje.
Takže si koupila fantu, se na ně trošku schladí. A už teda jdeme se zpátky domů. Jsme fakt z toho trošku uvařený, protože tady nějakých asi 32 stupňů a fakt to tady paří v tom městě, ale byl to nádherný výlet a jsem ráda, že jsme tady vyrazili, že fakt úžasný scenérie a fakt zajímavý městečko. I ta cesta byla nádherná, kterou se pocháme dvě ještě po cestě zpátky a v apartmánu se asi budeme schladit hned do bazénu. Každopádně doufám, že se vám tohle videjko líbilo, že se vám zase ukázalo nějaký věci tady ze Španělska, jak takový ty fitness, taky výletový. A jestli jo, tak mi dejte paleček, dejte odběr mému kanálu, jestli chcete vidět další videjka a uvidíme se příště. Čauky!